Začíná další díl pořadu Praha v pohybu. Dnes se zastavíme za siláky, kteří soutěžili v Páce, a ukážeme vám, kde v Praze vyrostla nová fotbalová hala. To vše a mnohem více v dnešním dílu. Dobrý den. Česká asociace armwrestlingu pořádala ve Vysočanech pohárovou soutěž v Páce. Zúčastnili se jí jak zkušení harcovníci, tak i úplní začátečníci a rozhodně se bylo na co dívat. Arm wrestling nebo česky páka. Ta je vlastní hlavně těm, co chtějí svoji sílu porovnat s konkurencí. Arm wrestling má ale i svoji sportovní organizaci, která pořádá řadu turnajů. Zápasy v páce se odehrávají na speciálně upraveném stole a zpravidla trvají jen několik vteřin. Je několik druhů technik. Dělí se to přibližně na tři techniky. Takzvaný vrch, kde člověk používá hlavně rotátor, zádový sval, pak jsou siloví závodníci, kteří jezdí buď takzvaný kladivo přes triceps a přes rameno, a nebo takzvaný spod, kde to člověk balí na pronátor a přes biceps se snaží stáhnout protivníka na podložku. Věnuji se páce asi půl roku a dostala jsem se přes přítele, který s tím začal, přišel za mnou a řekl, to je zajímavý sport, mohla bys ho zkusit, holek je v celku málo. Budeme rádi i za nové slečny, jestli přijdou, je to krásný sport, trénuje se dynamika, síla. Tak trénuju co druhý den. Jak můj trénink vypadá? Jedu street workout hlavně. Na paku trénuju třeba jednou, dvakrát týdně a jinak chodím do posilovny, soutěžím v obou rukách a silnější mám asi pravou, ale co se techniky týče, tak asi levá je lepší na tom. Na pohárovou soutěž ve Vysočanech dorazil i mistr světa v páce, František Živný. Já teďka trénuju už jenom tak třikrát do týdne, tak hodinku, hodinku a půl, ale dřív, když jsem trénoval na vrcholové úrovni asi před 15 lety, tak jsem trénoval až 8 hodin denně. Tak můj největší úspěch je, v roce 2000 jsem byl dvojnásobný mistr světa v USA. Tady v Praze je jeden armwrestlingový klub AVK Praha, kde není problém se domluvit s kluky a na nějaký individuální trénink a pak pravidelně trénuji jednou až dvakrát týdně. Na arm wrestlingový turnaj přišlo i hodně nováčků, kteří se mohli s pákou seznámit a poslechnout si třeba i přednášku o cvičení s kettlebellem. Praha 5 podpořila levnější plavání pro seniory v akvaparku Barrandov. Občané páté městské části starší 60 let si sem mohou přijít zaplavat každý den od úterý do pátku za zvýhodněnou cenu 50 korun. Od ledna můžou seniori z Prahy 5 využít levnější plavání v barrandovském akvaparku. Za 100-minutovou návštěvu zaplatí pouhých 50 korun. Musím říct, že nám velkoryse vyšlo vedení barrandovského bazénu nebo barrandovského akvaparku vstříc a umožnilo nám tady plavání pro seniory od úterka do pátku v časech od jedné hodiny do 14.30 za těch symbolických 50 korun. A musím říct, že ten barrandovský bazén slaví obrovský úspěch, že v tuto chvíli od začátku ledna je vydáno už skoro 900 plaveckých karet. Abyste si mohli na Barrandově zaplavat za zvýhodněnou cenu, postačí být občanem Prahy 5 starší 60 let a zastavit se na sociálním odboru městské části. Může zajít kdykoliv, v pondělí nebo ve středu, na sociální odbor úřadu městské části, kde mu je proti prokázání totožnosti a dokladu o tom, že občanem městské části Praha 5 je starší 60 let, vystaven plavecký průkaz. Kromě bazénu můžou seniori v barrandovském akvaparku třeba i relaxovat v páře nebo výřivce. Nám se to tady líbí, chodíme většinou s manželkou, ta teď momentálně dneska nemohla. Je to úplně skvělý, díky radnici, moc děkujeme asi za všechny. Je to příjemný, já sem chodím pravidelně. Letos jsme prvníkrát, 65 je nám, takže jsme to začali využívat a chtěla by sem aspoň dvakrát týdně, když to půjde. Líbí se nám to samozřejmě, budeme chodit dál. Zvýhodněný vstup pro seniory z Prahy 5 platí i v plaveckém bazénu Motorletu v Radlicích. Tam se plave v pátek od 13 do 14.30. Vedle areálu základní školy na Proseku v Litoměřické ulici byla otevřena nová nafukovací fotbalová hala. Stojí na ploše bývalého fotbalového hřiště pro Malou Kopanou a je vybavena umělým povrchem třetí generace.
Ať už venku bude pršet nebo chumelit, tak v kryté fotbalové hale Sportcentra Prosek si můžete zasportovat nebo zahrát fotbal až do konce dubna. Hala je multifunkční, má název jako fotbalová hala, protože je na fotbalovém hřišti, ale to spektrum použití je široké. To znamená, že od fotbalu, florbalu házené, chodí sem i hokejbalisti, kteří tady začali používat náš areál jako domácí hřiště. Dá se použít na kondiční přípravu, což využívají zejména fotbalové kluby i tenisové kluby. Takže ten povrch je šetrný na klouby, máte pohodlí hlavně v té zimě a těch sportů se dá opravdu využít celá řada. Krytá nafukovací fotbalová hala byla otevřena začátkem ledna a využívají ji také žáci blízké základní školy. V dopoledním časech využívá základní škola Litvínovská pro hodiny školní výchovy, tělesné výchovy a odpoledne už potom začínají tréninky klubů z Prahy 9, zejména teda fotbalových, a odpoledne se potom střídají s různými rekreačními partičkami, kteří si přijdou zahrát fotbal, který areál víceméně využívají celoročně, a částečně se kreje i ta sezóna s Hanspalskou ligou, takže se využívají potom na zápasy Hanspalské ligy. Byli jsme tady už po několikátý, hrajeme tady softball, hrajeme tady fotbal a jsme na to docela spokojení. Tráva je na tady úžasná, neklouže to. Víceméně i to, je tady i ventilace, jak pro vzduch teplej i na studenej. Můžeme si to tak vlastně koordinovat přes našeho učitele a upřímně v této hale už jsme byli podruhý a musím teda říkat, že se mi tady líbí. Hala je super, můžu si tady skvěle zahrát fotbal. Je naprosto skvělá, protože tady není vůbec žádná ozvena, když tady trénujeme softball. A právě na tu hru softballu to je dobrý, protože to je tady hodně velký a dá se tady různě manévrovat. Na novou halu Sportcentra Prosek, které funguje už 10 let, přispěla také radnice městské části Praha 9. Podařilo se ve spolupráci s tím provozovatelem dodělat nafukovací halu přes fotbalové hřiště, kdy Praha 9 platila připojení, on tam dal tu halu, takže se tam rozšířila nabídka pro sport, můžou tam chodit kluby v zimě trénovat, i školní výchova, nebo si to lidi můžou pronajímat. Krytá fotbalová hala je otevřena až do dubna, a to od 8 do 22 hodin. Praha fandí sportovním aktivitám svých občanů. V roce 2017 šlo na opravu a budování sportovišť v hlavním městě přes 640 milionů korun. A v letošním roce hodlá město do této oblasti investovat podobnou částku. Vypisování architektonických soutěží na nová sportoviště, ale i desítky oprav současných hal, bazénů a kluzišť. V roce 2018 bude Praha ve velkém investovat do sportu. Chceme především přispět na opravu bazénu, zimních stadionů, samozřejmě venkových fotbalových hřišť, a určitě chceme začít investovat i do přípravy nových hal, které budou městské, a budou to haly, které nejsou určeny pouze pro organizovanou mládež, organizované sportovce, ale právě i pro ty, kteří jednou za čas chtějí třeba v zimním období zatrénovat. My jsme do rozpočtu zabudovali prostředky pro projektovou přípravu 5 dalších hal, které budou na různých místech Prahy, že ta infrastruktura sportovní je nesmírně důležitá pro kvalitní život v Praze, děti budou mít kde sportovat, je to velký dluh ty Praze, který se v minulých letech jako nerealizoval. Teďka doháníme to, co 15-20 let se nedělo. V roce 2017 šlo z městské kasy na sport přes 640 milionů korun, což je 1,2% rozpočtu metropole. A i v letošním roce by mělo dát hlavní město na sport velmi podobnou částku. Zhruba 160 milionů dá Praha taky na odstranění havarijního stavu a rekonstrukci sportovišť. Opravy se tak dočká na 70 sportovních areálů po celé Praze. Rekonstruovat se bude například sportovní hala Tatranu Střešovice, školní sport sportovní areál na Ortenově náměstí nebo plavecký bazén v Letňanech. Co se týká nových hal, tak určitě bychom chtěli mít rovnoměrně po Praze, například na pravém břehu Vltavy. Výrazně chybí hala krytá pro atletiku. A ta by mohla být třeba v oblasti Krče, v oblasti, kde v budoucnosti povede metro D. A také už jsou vytipované oblasti na Praze 8 či 11, kde by mohly být právě kombinované haly pro jak atletické disciplíny některé, tak i pro ty míčové sporty. Tento rok bude ve znamení především přípravy podkladů k architektonickým soutěžím na vybudování nových sportovišť. Pořad Praha v pohybu končí. Na začátku února se na vás budu opět těšit s dalšími novinkami ze světa sportu. Mějte se fajn a sportu zdar.